chodíš poctivě běhat třikrát, čtyřikrát, možná i vícekrát týdně a nehubneš? Někdo ti možná řekne, že máš pomalý metabolismus, ale to je mýtus. Pojďme si v tom dnešním videu říct, jak to vlastně celé funguje. Běhání a hubnutí. Pojďme si to naše běhání a nehubnutí probrat v několika bodech. Bod číslo 1, zvláště pro ty, kteří s běháním začínají, třeba v kurzu rozběhni se schůze za 28 dnů, je ten, že je potřeba brát s velkou rezervou to, co reálně ukáže váha, na kterou si třeba každé ráno stoupneš. Tělesný tuk je totiž výrazně lehčí než svalstvo, to znamená v momentě, kdy se tuk tvým pravidelným běháním, cvičením mění ve svalstvo, tak zvyšuje svou váhu o 18%. Dvojka by se dala zhrnout do hesla aritmetiku neošidíš, tedy kalorický výdej by měl být vyšší než kalorický příjem a potom budeš hubnout. Ale tady je potřeba podtrhnout slovo obezřetně, protože pokud sportujeme, tak samozřejmě potřebujeme přijímat kalorie, potřebujeme přijímat karbohydráty, potřebujeme přijímat proteiny a ten vyvážený poměr příjmu a výdeje potravy je velmi důležitý. Obezřetně. Třetí chyba je častou chybou všech běžců, nejenom těch, kteří začínají. Je to takové to odměňování se. Doběhl jsem, mám odběhnuto, trénink hotovo, odškrtnuto, dám si jedno, dvě piva, hranolky a vyvalím se na gauč a podívám se na můj oblíbený seriál. Ne, ne, ne. Pokud se chceš podívat na 7 chyb po doběhu, tak tady nahoře je link na celé komplet video. Ale tyto dvě chyby jsou opravdu z pohledu toho běhání a nehubnutí zásadní. Takže po doběhu opatrně. A každý pohyb v průběhu celého dne se počítá, i to chození do schodu místo výtahu. Čtyřka je o správné a zdravé stravě. To, že si byl běhat 40, 50 minut, možná celou hodinu, neznamená, že ten daný den můžeš sežrat vše, na co přijdeš. 2000 kalorií zdravých karbohydrátů, zdravých proteinů je úplně něco jiného než 2000 kalorií takové té šuntovské, šmejdovské potravy, která možná chutná, ale opravdu to za to nestojí. Nenadarmo několik desítek studií mluví o tom, že když chceš zhubnout, tak musíš řešit především z 60, 70, 70% správnou stravu a zdravou stravu a z 30, 35% pohyb. A i bod číslo 5, i chyba 5 bude souviset se stravováním, především s dietou. Nekopíruj diety na internetu. Nekopíruj diety od jiných běžců, nekopíruj diety od influencerů z YouTube kanálu a tak dále. Každý jsme jiný, vždycky to opakují ve všech našich videích naší běžecké komunity. Prostě běž. Tvůj jídelníček by měl odpovídat tvým reálným potřebám. A jsme u šestky. Běháš skoro každý den a nehubneš, běháš ale stejnou vzdálenost a stejným tempem, to je ta chyba. Běhat každý den, skoro každý den, stejnou vzdálenost, stejným tempem, znamená, že tvé tělo, tvůj organismus si na tuto fyzickou zátěž zvykne a nepohne to s tím jazyčkem na vahách. A to doslova. Takže si zařaď do tréninku pestrost, zařaď rychlostní tréninky, fartleky, intervaly, dlouhé rany. Určitě běhej běžeckou abecedu, tady dole je link, protože zpestření tréninku znamená, že tvé tělo bude reagovat tak, že bude postupně hubnout. Než se dostaneme k sedmičce, tak si určitě zaregistruj tento YouTube kanál a zaškrtni si také zvoneček, aby si dostával pravidelně tyto běžecká videa. A zvaž, že by se stal členem našeho běžeckého klubu Prostě běž, protože stát se členem
běžeckého klubu. Prostě běž, se ti běžecky jenom vyplatí. Sedmička je o síle, sedmička je o svalech. Sedmička je o tom, že nejenom běhání je náš hubnoucí organismus živ. Je potřeba sem tam čas od času dvakrát týdně zaposilovat střed těla, stehna, ramena, ruce, protože v momentě, kdy začneš posilovat, tak to pomůže tvému organismu fungovat v průběhu dne jinak a spalovat tuky. A zvláště se to týká nás, kterým je více než 40. Takže vedle běhání je potřeba také posilovat všechny části těla. A není to jen o těch činkách. Pokud jsi se mnou vydržela až sem do závěru videa, tak jsi velmi trpělivý a trpělivá. Děkuji moc. Napiš tady do komentáře jednoduchou hlášku. Trpělivost přináší ovoce. A vedle ní napiš, jaká je tvá zkušenost s běháním a hubnutím. A pokud jsi tak ještě neučinil, tak budu rád, když dáš tomuto videu like. Na závěr ti tady nechám link na odběr tohoto kanálu a tady je další video, které by tě v rámci tvého běhání, tvého zlepšování mohlo zajímat. Každopádně běž běhat. Prostě běž.